Platforma Working People je aplikace, která nahrazuje listinnou podobu evidence a reportování pracovních činností zaměstnance formou elektronické evidence skrze použití existující aplikace Working Timer nebo využitím stávajících zaměstnaneckých čipů a terminálových čteček. Její hlavní přínos spočívá v možnosti evidence pracovní doby zaměstnance, kterou stráví na jednotlivých zakázkách, sleduje a vyhodnocuje jejich efektivitu práce a nabízí systémová opatření vedoucí k zefektivnění výroby a lidských zdrojů. Typickým zákazníkem našeho řešení je malý a střední podnik, jehož zaměstnanci v rámci své pracovní činnosti vykonávají dílčí úkoly na konkrétních zakázkách nebo projektech. Jsme klasický startup a na projektu s námi spolupracuje společnost Morava Ecol, se kterou jsme již úspěšně navázali spolupráci vedoucí k vývoji a testování platformy Working People. V rámci zkušebního testování ověříme využití našeho řešení pro zefektivnění výroby a lidských zdrojů ve společnosti Morava Ecol. Následně se chceme zaměřit na aktivní nabídku platformy Working People dalším tuzemským a zahraničním subjektům.